Čau. Boom, zpráva jak noha, kterou prokoučoval absolutně každý. Prokoučoval to Joran, prokoučoval to Herdin, prokoučoval to Hrot Welden. Jak je to možný, Hrote? Jak si to můžeš dovolit? A, OK, hele, oni to prokoučovali i velký média. Ano. Jediné, kdo to uvedl, je český seznam a rakouský Kronen Zeitung. Já good. O co teda jde? Konec elektromobility v Evropě. Prozatím v Evropě. Nejspíš to přijde i ve zbytku světa. Proč? Protože to není ekologický. Hurá, konečně to někomu došlo. Ding, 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 ding. Hurá, hurá, hurá. No jo, ale v roce 2035 mají skončit spalovací motory. Čím potom budeme jezdit? Na koloběžce chytráci. Pěkně se budete odrážet. Mechanická koloběžka. Žádný elektrický pitlovin. Ne, ne, ne. Ne, OK, jasně. Buďme seriózní. Elektroauto není ekologický. Není. Elektroauto není ekologický. Od těžby? A co začínáme litiem? To neřeším. Různý vzásnejkovy a podobně, které jsou potřeba do elektroniky. Ta těžba není ekologická a ve spoustě případů ani není humánní. Další věc, nabíjení. Zatím největším zdrojem v rámci výroby elektrické energie jsou uhelné elektrárny no a trošičku nukleárních elektráren a pár vodních elektráren a trošičku větrných elektráren a i ty mají problémy. Hle, vodní elektrárny mrví okolí, větrné elektrárny e, rušejí dost brutálním způsobem ptáky, uhelný jsou celkem jasný, že jo? No a ty nukleární jediný e, by byly možná celkem OK, až na nějaký sem tam únik. Další věc: elektromobily mají tendence hořet. Hm. Hm. No jo, no, jsem tam nějaký blafnul. No, to se benzinovým autům nestává. No a neposlední věc: až to elektroauto dojezdí, spíš i jeho baterie dojezdí, až je úplně š. jako tuhá, tak co s tím? Recyklovat? Náročný proces, nemoc ekologický a drahý proces. Uskladnit? <laughs> zakopat? No mohlo by být to taky není moc ekologický, že jo? o posledním faktu, že do roku 2035, kdyby to náhodou zůstalo takhle, tak nebudeme mít žádný litium, ze kterého bychom vyrábili další autíčka. pojďme se na to podívat na seznam. Salut Milanu Smutnému ze Seznam médium. Zazvonil zvonec a pohádkám o čisté elektromobilitě v EU je konec. 4.3. došlo k výbuchu v Bruselu. Klíčová média si toho nevšimla, nevšimli si toho ani klíčoví streameři a youtubeři, nevšiml si toho skoro nikdo. Já bych si toho taky nevšiml, Nebýt dobrovské haluze. Každopádně Evropský parlament přijal návrh komise usnesení, že elektromobil není automaticky klimaticky neutrální vůz. Protlačování e-autum zazvonil v EU umíráček. Skvělá práce. Rozhodnutí poslanců EU předcházelo překvapivé zjištění Evropské komise, že emisní bilance čistě elektrických aut se musí počítat celý životní, že do jo, emisní bilance, bla, bla, bla. Celý životní cyklus auta, včetně velmi emisně šerné bilanční výroby baterie, ztráty z provozu, jako i fakt, že většina elektrických aut má svůj výfuk vlastně v uhelné elektrárně. Haleluja! Tady se někomu doopravdy v Evropě rozsvítilo, to je absolutně neuvěřitelný. To mně připadá, že možná bude v Česku líp a možná nakonec i na Slovensku bude líp, až se někomu rožne. Ty Totiž, že v energetickém mixu většiny evropských zemí převládá výroba elektřiny z uhlí a plynu, ano, případně v takovém Polsku ze 70%, v Česku z poloviny a v deklarovaném zeleném Německu ze 40%. O čem se přitom příliš nemluví je skutečnost, že zatím neexistuje spolehlivá a efektivně cenově dostupná recyklace baterií jako typicky nebezpečného odpadu. Přitom Fans Timmermans v roce 2022 za návštěvy Prahy tvrdil, že chudší země EU, včetně Česka, se naučí mít elektromobily rády. Ne, nenaučil jsem se to a jsem moc rád. mám hybrid. Ale k tomu se dostaneme. Až k ním dorazí ze západu Evropy jako ojetiny. <laughs> Jasně. Dejme tomu, že z pěti nabíjecích cyklů si určitě od tebe, Franci, Koupím něco, čemu zbývá 50 doběcích cyklů. No ty seš frajer. Ovšem, možná podstatnějším bonusem by bylo, že bohatá část EU nemusí řešit složitou recyklaci baterií. To je jedna věc. Druhá věc, jakože opět tady krásně vidíme, jak nás ta západnější část Evropy bere jako rozvojové země. Ano, jsme jejich montovny. Ano, jsme pro ně rozvojové země, evidentně. To nic nemění na tom, že elektromobil je příšerný svinstvo. Ano, já mám hybrid. Já tímhletím zdravím Dukloka a jeho Teslu. Teslu. Tesla, Teslu. Tesla. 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 Nic ve zlím. Hele, ne. Přeju mu, aby mu to auto jezdilo dlouho, aby s ním byl hodně spokojený, aby mu dlouho vydrželo. Bez diskuze. No jokes. Já mám hybrida, normálního hybrida. Jedeš, buď to benzín, elektrika, nebo jenom benzín, nebo elektrika, nebo dobíjíš elektriku, nebo rekuperuješ, nebo prostě rozumíš. Vnitřní cyklus. Mám 2 litr, 16 ventil a jezdím za 5,5 kombinované spotřeby. Mazda, výborný nápad, 3,5 litr, myslím, že V6 diesel, hybrid, kombinovaná spotřeba, 3,5 litru. Možná, že by se Evropská unie k tomu všemu měla ještě zamyslet nad tím, jestli třeba ten diesel není jako tak úplně ta správná cesta. <laughs> Rozumíme si. Pojďme se podívat ještě na Kronen Zeitung. Já, já. Po velkém hlasování v Bruselu se chýlí konec ke konci konců spalovacích konečných motorů na konci. Je, je to přeložený Google Translátorem, jo? A mohou za to elektromobily. Krone Plus má tabulku s novými výbušnými referenčními hodnotami a pozadím překvapivého obratu. Já chtít tabulka. Tejte mi rakuska tabulka. Ne, jenom spoplatnit, jenom inkasovat. Fasistás, to je unmäglich. Nein, nein, Kronen Zeitung, žádný shoutout. Dobře, vrátíme se zpátky k normální mluvě. Uh... Cesta samozřejmě vede jinudy. Ano, časem možná budou grafitové baterie a tak dále a tak dále. Jo, rozumíme si, časem se to možná posune někam jinam a pak to bude zajímavější. Ale hodně málo nabíjecích cyklů, no, hodně těkavý materiál jako je litium, to všecko je velikánský problém. Ono vůbec jako v rámci té ekologie je to nejhorší, co se mohlo stát v Evropě, to, že se hustí do lidí Ono se to dělá i v Americe. Hustí se do lidí. Ty můžeš za tu ekologii. Ty, ty, protože ty netřídíš odpad. Ty tady máš plastové věci. Ty jezdíš tím svým dýzlem. Fuj. A to vůbec není pravda. Že jo. Kdyby se to řešilo tam, odkud se to řešit má. Největším problémem v rámci ekologie, v rámci emisí, jsou velký podniky. Velký lodě. Letadla. A tak dále a tak dále. Ten automobilový průmysl na to má absolutně minimální podíl. Evropa, naše Evropa z celého světa se podílí asi 20% na světových emisích. Z toho automobilový průmysl v těch 20% dělá asi 2%, 3%. Takže ty, kdyby si celý život jezdil V12 biturbo dieslem, a chrlil tam ty mraky. Brrr. No tak vlastně na to ekologické fungování přírody a světa kolem tebe pořád nemá žádný vliv, protože stačí jedna katastrofa, že jo, vys bečva, otrávená bečva. A tohle toto celé se pokoří takhle. Stačí jeden let letadla. Já jsem někde četl, nebudu říkat, nebudu říkat, že je to legit. Četl jsem to, nejsem schopný to dohledat, nejsem schopný to um, zezdrojovat. Ale někde jsem četl, že jedna cesta za oceánské výletní lodi, takového toho giganta, to obřího města na vodě, jedna cesta, týdenní cesta, se rovná ročnímu provozu všech aut po celém světě v rámci ekologického dopadu. Jeden let letadla se rovná jeden týdenní provoz všech aut. Myslím, teď nevíme, jestli té země nebo té oblasti nějaké, jo? Auta. Na tom mají úplně prd podíl. Takže nechápu, proč zrovna Evropská unie chtěla hrabat do tohohle a jsem rád, že do toho hrabat bude trošičku jiným způsobem, protože od toho, aby do něčeho politici nehrabali, od toho je neodradíte. That's all, dámy a pánové, mějte se krásně. Já vám děkuju za koukání. Odebírejte, lajkujte, sdílejte, přijďte za mnou live na Twitch a čekněte mi kofí. Děkuju moc, mějte se krásně. Čau, čau, čau.